Ahoj, tady Sára a vítám vás u nového videa. Já jsem dneska trošku v jiném prostředí, točím v obýváku, tak mi schválně dejte vědět, jestli se vám líbí spíš tady tahle cihlová stěna za mnou na točení, anebo ta bežová stěna s žlutým křeslem v pokojíčku. Dnešní video bude na téma naší svatby, protože se na to hodně na Instagramu ptáte, a tak jsem se rozhodla udělat prostě takové komplexní video, kde bude úplně všechno, uvidíte i naše fotky, které jsem ještě neukazala na Instagramu. A rozdělala jsem ho na dvě části, protože jinak by mělo asi 2 hodiny. A v té první části budou informace, co jsme plánovali před svatbou, co jsme zařizovali před svatbou, a v té druhé části potom samotný svatební den, co jsme zařizovali po svatbě a co bych třeba udělala jinak. Tak já si myslím, že můžeme jít na to. Jak vlastně probíhala samotná žádost o ruku? Paťo mě požádal v krásné datum 22.2020 na dovolené v Ománu. Bylo to fakt moc krásné. Požádal mě večer pod hvězdama na molu u moře. Já jsem mu to teda trošku překazila, protože chtěl jít do takového altánku, ale byli tam lidi. Tak mu říkám, nechoďme tak daleko, pojďme si sednout tady na lavičku. Tak toho trošičku rozhodilo, chudáka mi potom říkal. Největší sranda byla, že my jsme vlastně šli nejdříve na večeři a já jsem si na něm všimla, že je nějaký takový jako bílý, že najednou zbyla, když si sednula, ale mi potom později řekl, že měl vlastně ten prstýnek schovaný v zadní kapse kalhot a bál se, že si ho rozsedl ve chvíli, kdy si jako dosedl na tu židli. Takže potom to šel rychle kontrolovat na záchod, jestli je v pohodě, přežil, všechno bylo v pořádku. My jsme vlastně byli v Omanu v době, kdy tam jim zemřel sultán, takže tam měli nějakých 40 dní smutku. A vlastně toho 22. ten smutek končil, takže se stala taková velmi romantická věc. A to, že vlastně ve chvíli, kdy mě Paťo požádal o ruku, tak přes celou pláž začala hrát písnička Angel od Robbieho Williamse, protože aby se to chápali, tak do té doby tam nesměla hrát vlastně nahlas hudba, takže hrála jenom potichu, taková klavírní hudba, žádné písničky, a prostě ve chvíli, kdy mě požádala o ruku, tak začala hrát přes celou pláž tady tato písnička, takže to je taková naše zasnubní písnička, to teďka berem. Ta žádost proběhla asi po 3 letech vztahu, protože my jsme spolu začali chodit 8.8.2017. A vlastně Paťo se byl ještě před tou dovolenou zeptat mých rodičů, jestli si mě teda může vzít. V zasnubách jsme tedy řešili 3 věci. A to datum, místo a počet hostů. My jsme nakonec vybrali datum 4.9.2021, protože jsme chtěli mít za prvé dostatečný čas na to svatbu zařídit, za druhé jsme oba s Paťem tedy dohodli, že chceme svatbu v září, protože nám to přišlo jako nejlepší měsíc na to, že ještě není úplně zima, ale zase není už úplně vedro, což v těch svatebních šatech v obleku nechcete se úplně potit, takže jsme se rozhodli pro září. A potom následně už rozhodlo to, kdy měli volno na našem místě, které jsme si vybrali. Potom jsme hlavně řešili, kde svatba bude, protože tím, že já jsem Češka a Paťo je Slovák a má rodinu na Slovensku, tak sice žijeme v Česku, ale rodinu celou prostě má Paťo na tom Slovensku. Teď jsme řešili, kde vlastně ta svatba bude. Jelikož já už mám jenom mamču, tačku a strejdu, tak jsme se rozhodli, že svatba bude na Slovensku, protože převážná část rodiny od Patrika jsou na tom Slovensku a mají v rodině prostě starší příbuzné, takže by pro ně bylo náročné přijíždět, takže jsme se rozhodli, že uděláme svatbu tam, protože přece jenom pro kamarády je trošku jednodušší tam přijet. Ale díky tomu potom vyvstal problém i s tím, že jsme museli zařizovat hotel pro mé rodiče a taky vlastně místo, kde se budeme potom připravovat. Ten hotel, který potom zařizovala moje mamča, vybrala hotel v Bojnicích a vybírala ho tak, aby tam byly hezké fotky, aby jsme se tam dobře vyspali a aby to bylo taky blízko toho místa obřadu. O
obřad byl totiž v kostele, protože to byla Paťova podmínka. On chtěl prostě svatbu v kostele, nebo přál si to. Ale tím, že já nejsem pokřtěná, tak potom z toho vyvstalo to, že jsme se byli pana faráře ptát, jestli vůbec ta svatba je možná. Byla, nepotřebovala jsem ani žádné potvrzení tady z Česka třeba od biskupa. Jediné co, tak jsem potřebovala vyplnit takový papír, že nejsem pokřtěná. A potom jsme museli chodit na přípravu. Stačilo chodit tady v Česku, potom jsme zase dali potvrzení o tom, že jsme to absolvovali. Chodili jsme do centra pro rodinu, kde vedla tu přípravu paní doktorka, takže to bylo docela v pohodě. Bylo to několik lekcí, asi 6, bylo to každý čtvrtek tuším v 6, takže jsme to pěkně stíhali i po práci a bylo to fajn. Potom jsme vlastně několikrát byli i u pana faráře, kde jsme si prostě povídali o tom, co ta svatba v kostele obnáší, připravovali jsme se a taky bylo strašně fajn, že mi vlastně poděkoval, že jdu udělat ten krok mít svatbu v kostele, když vlastně nejsem pokřtěná, takže to proto jako Paťa dělá. Potom jsme řešili počet hostů. Dost často jste se ptali, jestli jsme někoho zvali jenom ze slušnosti, tak ne. Opravdu jsme zvali blízkou rodinu a kamarády, které jsme tam chtěli mít, takže jsme měli menší svatbu. Měli jsme původně naplánovaných 45 hostů, ale hodil nám do toho vidle covid, protože my jsme se brali vlastně v té covidové době. A na Slovensko nemohli vycestovat ti, kteří neměli očkování, takže se nám to trošku protřídilo. I před svatbou nám prostě pár lidí odřeklo i z jiných důvodů, takže nakonec konečné číslo bylo 35. I s fotografem, kameramanem, DJem a prostě těmi lidmi okolo. Vlastně tyhle tři věci byly důležité proto, tedy datum, počet lidí na svatbě a obřad, bylo důležité proto, aby jsme vybrali místo. Pokud mě sledujete na Instagramu déle, tak víte, že já jsem jako docela stresář a perfekcionista, takže jsem chtěla všechno řešit zavčasu. Takže jsem hodně tlačila na to datum, nebo aspoň na ten měsíc, kdy se budeme brát na ten počet hostů a na tady tyhle věci, protože jsem potřebovala vyřešit zavčasu místo fotografa a kameramana. Teď s odstupem času jsem ráda, že jsem to řešila včas, protože opravdu těch míst už úplně hodně volných nebylo. Místo jsem řešila asi rok a čtvrt dopředu a chtěla jsem ho v blízkosti právě té vesnice, kde bydlí můj manžel a kde se konal obřad v kostele. Z toho mi vypadly dvě místa, a to Meridiana Bojnice, strašně krásné místo, a Stodola Lubjanka, která byla teda od obřadu trošičku dál. My jsme ale měli několik kritérií, které jsme si přáli, aby to místo mělo, a podle toho jsme následně vybírali. A vlastně to i vyhrálo, protože ta Lubjanka toho nabízala mnohem víc než Meridiana, a tím, že jsme měli menší počet hostů, tak v Meridianě by jsme měli jenom malý salonek a tím pádem by jsme neměli tu Meridianu úplně sami pro sebe, protože tam je jak otevřená restaurace, tak je tam ještě velký sal, kde klidně může probíhat i druhá svatba zároveň. No a tak jsme si se i kvůli toho hlavně, a bylo to i poměrně drahší, takže jsme se díky tomu rozhodli pro tu Lubjanku, která splňovala i ty další kritéria. A ty byly třeba to, že je to místo stodolového typu s velkou zahradou, bylo to místo, které bylo uzavřené, bylo jenom pro nás. Co se mi strašně líbilo, bylo to, že paní majitelka vyráběla celou výzdobu, nebo zařizovala celou výzdobu, jak květinovou, tak i to okolo, takže jsme si mohli přinést svoje věci, ale měla tam i věci vlastně v té stodole, takže to nakombinovala a všechno nám připravila ona, takže jsme se nemuseli vůbec o nic starat. Mohli jsme si přinést svoje pití bez kolkovného, což bylo hodně super, protože většinou v těch restauracích to máte tak, že si sice můžete přinést svůj alkohol, ale musíte platit kolkovné na každou lahev, což je třeba stovka i víc, a tím pádem se vám už nevyplatí si to pití tam brát, protože stejně to stojí třeba v té restauraci. A vlastně k tomu alkoholu vás možná bude zajímat, kolik jsme nakonec toho měli. Já už si to nepamatuju úplně přesně, ale vyhledala jsem i nějaké faktury, takže vám to teďka řeknu. Měli jsme víno od Škrobáka a Tomana, jsou to naši kamarádi, a
brali jsme jak červené, tak bílé a potom jsem chtěla pro družičky napřípravovat tak frizante. Brali jsme 30 kusů palavy, potom 20 kusů frankovky a 10 kusů toho frizante šumivého vína. Teďka s odstupem času bych klidně vzala jenom víno bílé. A co můžu doporučit je to, že jsme brali lahve. Ono je to sice mnohem drahší, než když koupíte takový ten pakl toho vína v takovémto plastovém sáčku, toho čepovaného, ale když vám něco zbyde, tak můžete lahve využít na výslužky, úplatky nebo dary a to víno vám vydrží, takže ho můžete potom využít právě třeba někomu k narozeninám a podobně, ale to víno, když vám zbyde prostě v té krabici, tak už ho musíte do nějaké doby vypít, když je načaté, takže my jsme to brali podle toho, že nemusíme to potom vylívat, ale ty lahve nám zůstanou, stejně tak s tvrdým alkoholem. Z tvrdého jsme si řekli, že vybereme světlé a tmavé. A to světlé, ten světlý tvrdý alkohol byla slivovice a z tmavého to byl rum, takže to byly dva hlavní jako tvrdé alkoholy, které jsme měli. Z každého jsme, myslím, brali 20 lahví. A teď si nejsem jistá, možná, že toho bylo trošičku víc a opět my jsme to potom dávali jako výslužky nebo jako dary. Potom, kdyby náhodou někdo měl chuť, tak jsme měli tulamorku, Jägermeistera a gin. A bylo to vtipné, protože rumy se skoro vůbec nepily nakonec, protože oni byli i nějak jako schované, že je asi nemohli najít. A strašně moc se pil nakonec gin, takže a džinu jsme měli asi jenom 5 lahví, takže ono se říká jako příště bych to udělala jinak, příště ne, protože nechci mít žádnou druhou svatbu, ale to prostě člověk asi jako nevytuší předem, co se bude pít. Podle mě je základ to víno a prostě nějaký alkohol večera, jako my jsme měli prostě slivovici a ten rum. Dále, co bylo strašně fajn, bylo to, že jsme si mohli přinést svoje jídlo, to znamená, samozřejmě ta Lubjanka měla svůj catering, který byl naprosto dokonalý, všichni nám říkali, že toho jídla, co tam bylo, že to bylo úplně úžasné, právě, že nám toho teda i hodně zbylo, ale já si vždycky říkám, že radši, ať nám zbyde, než aby pochybila na té svatbě, to bylo za mě jako nejdůležitější. No, ale my jsme měli třeba na svatbě vegany a já jsem jim chtěla, nevěděla jsem, kolik tam toho pro ně bude, a tak jsme s mamčou právě před svatbou dělali veganské záviny, dělala jsem cuketový tataráček, aby prostě měli větší výběr, aby si tu svatbu taky užili. Potom po svatbě děkovali, že nečekali, že se tak dobře nají. Takže to jsem považovala taky jako výhodu, že si tam to jídlo můžeme takhle přinést. A to byla vlastně jediná věc, které jsme využili, že jsme opravdu udělali ještě nějak pár těch veganských chuťovek. Výborné bylo, že ten catering byl jak pro vegany, tak pro bezlepkáře, které jsme tam taky měli. A dostali teda oběd veganský, bezlepkový, takže tohle bylo jako taky strašně super. Vlastně s paní majitelkou jsme všechno řešili e-mailově, potom, když jsme vybrali termín, tak jsme zaplatili zálohu a domluvili jsme se, že před svatbou pár měsíců se sejdeme osobně, až to půjde, a probereme nějaké detaily. Následně řešila hned po místu, byl fotograf a kameraman. To jsem taky řešila asi rok a čtvrt dopředu. A je důležité říct, že jsem měla jednu podmínku, a to, že focení a točení portrétových fotografií bude v jiný den, než je svatba. Musím říct, že tady tohle hodně lidí nechápe nebo nechápalo, protože mi říkalo, že prostě portrétové focení musí být v den té svatby, protože se ztratí ta emoce. Emoce se absolutně neztratila, bylo to za mě naprosto skvělé, protože my jsme se fotili na Velkém Griči, což je v hoře, a je to místo, kde jsme měli s Paťem takové první opravdické rande. A takže to místo pro nás jako mělo symboliku. No a strašně jsme tam prostě ty fotky chtěli a vlastně tam výjet trvalo asi půl hoďky, takže to je hodina cesty, plus hodina cesty od té Lubjanky, plus 3hodinové focení, takže by nám to zabralo strašně hodně času. A už tak ta svatba velmi rychle uběhla,
a nedokážu si představit, že ještě z toho ukrojím ten čas pro to focení. Takže pro nás to byla úplně nejlepší volba a pokud o tom přemýšlíte, tak opravdu doporučuji to portrétové focení dát klidně v jiný den, abyste si tu svatbu užili na 100%. Pro mě jako hledání veškerých těch dodavatelů na Slovensku bylo tady z Česka celkem složité, protože za prvé jsem nikdy nemohla dojet osobně, protože byl covid a bylo to celkem z ruky a taky máme český Google. Tudíž jako vyhledávat slovenské dodavatele na českém Google není úplně jednoduché, vám teď řeknu, ale hodně jsem dávala na inspiraci na Instagramu, na YouTube, takže třeba kameramana jsem hledala tak, že jsem si vyjela videa svatební na YouTube vlastně z okolí toho obřadu, kde jsme měli svatbu a hledala jsem videa, které se mi líbily. Já to úplně miluju, protože já i když ty lidi na tom svatebním videu neznám, tak se mi to strašně líbí. Brečím u toho a schválně mi dejte vědět do komentáře, jestli to máte taky tak. Nakonec jsme ale video vybrali tím způsobem, že já jsem oslovila jednu fotografku, kterou jsem si našla přes Instagram, ale ta už ani rok a čtvrt dopředu bohužel neměla v ten daný termín volno, ale ona byla v nějaké skupině, kde si dohazovali vlastně s fotografama a s kameramanama ty zakázky, když měli volno a doporučila mi pár fotografů i kameramanů a právě kameramani mi tady z tohohle vyšli a vybrali jsme váš příběh. My jsme vlastně cenově jak u kameramana, tak fotografa šli takovou zlatou střední cestou, ale opravdu nám záleželo na tom, aby se nám ty jejich výstupy líbily, aby jsme potom měli krásnou vzpomínku, protože to vám už vydrží na pořád a můžete to ukázat dětem, vnoučatům a je to strašně fajn, že něco takového dneska je a je ta možnost. Takže to pro nás byla taková jako největší investice, počítali jsme ji a chtěli jsme ji. Fotografku jsem našla právě myslím, že přes Google úplnou náhodou a zase jsme měli asi tři možnosti a vybrali jsme Kristýnu, protože prostě její práce se nám líbila úplně nejvíc. Kameramana i fotografa jsme opět řešili e-mailem, protože nebyla možnost se potkat osobně, takže potom jsme řešili nějaké podrobnosti zase těsně před svatbou prostřednictvím videokolu, zaplatili jsme nějaké zálohy na ten termín, byli jsme domluveni i na to, že budeme fotit a točit v jiný den, a takže tohle bylo úplně super. Co jsem řešila dalšího jako první byly svatební prstýnky, protože já jsem se totálně zamilovala do práce pana Kunovského na Instagramu. Tam je jako šperky Jan. A já jsem vlastně dostala jako zasnubní prstýnek z růžového zlata. Byl to prstýnek, který jsem si vždycky přála. Prostě to růžové zlato, to bylo moje přání a Paťo mě poslouchal kdysi a opravdu mi ho pořídil. No a potom vyvstala z toho ale otázka, jestli růžové zlato i pro chlapa, protože přece jenom je to prostě takové narůžovělé. No takže jsme přemýšleli, že bychom Paťovi nechali vytvořit prstýnek z růžového zlata v kombinaci se stříbrem, ale právě pan Kunovský vytvoří takové rustikální prsteny, které prostě vypadají dobře mužně, chlapsky, takže jsme sáhli po nich. Ta výroba chviličku trvala, takže jsme proto objednávali zavčasu. K tomuhle vám musím říct jednu story, protože mému muži se podařilo minulý rok, asi na podzim, prstýnek ztratit. A nám si mu zhubl prst, jak on ho měl vždycky trošičku větší, asi jsme špatně měřili, protože my jsme vlastně předtím, než jsme prstýnky objednávali, byli ve zlatnictví a tam jsme si nechali prstýnky jako prsty přeměřit. No ale prostě asi mu ten prst zhubl, takže ho ztratil, nevíme kde, myslíme si, že když šel s košem, takže prostě stáhl s košem i ten prstýnek do kontejneru. Každopádně jsme tady snubní prstýnek objednávali u pana Konovského teďka znovu, takže asi před týdnem mu přišel, takže už zase chodíme s prstýnkama, protože já jsem je stejně neoblíkla, když jsem byla těhotná. Pak jsem tedy řešila vizážistku a kadeřnici a to jsem měla na doporučení od Patrikovy tety, ta mi právě doporučila kadeřnici Paulínku a ta mi potom zase doporučila vizážistku Katku, takže to bylo na doporučení a byla jsem moc spokojená.
Opět jsme všechno řešili online a my jsme vlastně museli řešit zkoušku, museli jsme potom se sejít na svatební líčení v ten svatební den a potom jsem měla líčení i vlasy ještě v den toho svatebního točení. No a ještě jsem zařizovala vlastně líčení i vlasy družičkám, mé svědkyní a mojí mamince. Potom jsme řešili dort a sladký bar a na mě už dlouho na Facebooku právě vyjížděly dorty lollipops, takže tam jsem věděla úplně hned, co chci. A nechali jsme si tedy udělat sladký bar i dort. Dort byl tedy takový svěží, z mascarpone, s lesním ovocem. Já jsem poslala nějaké inspirace z Pinterestu, které se mi líbily, a aby se mohly inspirovat, ale jako nějak jsem na tom neulpívala, ale prostě taková ta inspirace, jak by ten dort mohl vypadat. A potom jsme tedy měli sladký bar, my jsme objednali něco kolem 200 kusů zákusků, měli jsme tedy 35 osob. Jsem řešila tedy floristku, tu jsem vybrala zase na doporučení paní majitelky z té Lubjanky, protože vlastně Michaela v Oslanoch, což je vlastně kousíček od té Lubjanky, jim dělá květinové výzdoby stále, takže to jsem dala opět na doporučení a věděla jsem, že ona bude vlastně dělat tu moji květinovou výzdobu v té Lubjance a tak jsem si zvolila, že mi bude dělat i květiny. Opět tam jsme byli už osobně, domluvili jsme se na tom přesně, jak by měly květiny vypadat, zase jsem poslala nějakou inspiraci z Pinterestu a nechala jsem si dělat tedy květinu pro sebe, květinu na házení, potom jsem si nechávala dělat květiny pro družičky, takové kytičky malé na připnutí pro maminky, potom korsáže pro tatínky a pro manžela. Nechala jsem si tam taky dělat ozdobu auta, protože jsem nechtěla úplně tu klasickou svatební panenku, jak je na tom předku toho auta, ale chtěla jsem květinovou, takže i to jsem si nechávala dělat. Velké téma svatební šaty a oblek. Já bych začala se tím oblekem, protože to je takové jednodušší. My jsme samozřejmě obešli takové ty známé obchody, jako je Bandy, Blažek, Koutný, ale nakonec jsme vybrali v Maxtaře, protože tam zrovna měli takový šedý, karovaný oblek. Paťo se do něho zamiloval na první pohled, já jsem se do něho zamilovala na první pohled. Pěkně sedl. Samozřejmě tam byly potřeba nějaké úpravy, paní byla strašně sympatická. Vybrali jsme tam, tuším, i košily, vlastně boty, pásek a motýlek. Potom si Paťo koupil někde jinde. No a sranda byla, že my jsme vlastně za týden si měli pro oblek přijít. My jsme ho řešili asi 2 měsíce před svatbou, nebo 3 měsíce před svatbou. No a sranda byla teda, že jsme si měli pro oblek přijít, přišli jsme si a mně se už to nějak jako nezdalo, že mu jako moc neseděl, ale byla tam nějaká jiná paní a strašně do nás pořád mluvila, že jsem byla z toho taková zmatená, že jsme teda oblek zaplatili, vzali jsme ho domů, doma si ho Paťo znovu vyzkoušel a všimli jsme si, že je to fakt jako špatné, že se mu to zařezává vlastně do zadku, že to má prostě malé, že to má stáhnuté moc. A já jsem tehdy ještě pracovala jako markeťačka ve firmě s pánskou značkovou modou, takže jsem tam nějaké kamarádky, které tomu rozuměli, takže jsem jim to nafotila, řekli, co je špatně a museli jsme znovu do toho obchodu jít a znovu nám museli ten oblek opravovat. Ale nakonec všechno dobře dopadlo a Paťo měl teda nádherný oblek. No a svatební šaty. To je taková kapitola sama o sobě a je to asi jedna z mála věcí, která ve mně zanechovala takovou hořkou pachuť. Protože já jsem vybírala šaty v covidu, takže byly omezené možnosti. A vybrala jsem si salon v Uherském Hradišti, který jsem viděla na Instagramu, protože na ně vyjížděly krásné šaty v reelskách. A ještě bylo super to, že vlastně nabízeli šaty větších velikostí. Já jsem v té době měla asi o 20 kg méně, než mám teďka po porodu, ale potřebovala jsem vědět, že tam je ta nabídka, že prostě na mě ty šaty tam budou. Takže my jsme v květnu jeli s mojí mamčou a ze svědkyní zkoušet svatební šaty a vybrala jsem si hned první, které mi byly. Byly krásné, byly to prostě ony, věděla jsem hned, že to jsou prostě ony. A musím říct, že paní majitelka, která nás obsluhovala, byla docela nám nesympatická, ale tak o to nešlo, šlo ty šaty. A
Takže jsem si je vybrala, zaplatila jsem zálohu a byli jsme domluvené, že přijedeme ve středu, 3 dny před svatbou, protože jsem si je potřebovala vypůjčit na delší dobu, protože my jsme ve středu odjížděli na Slovensku, v sobotu byla svatba a v pondělí jsme měli portrétové focení, takže jsme byli takhle domluveni. Ona mi vlastně paní ještě na té zkoušce říkala, že pokud vlastně nebudou ty šaty půjčené nikomu jinému, jako po mně, takže je klidně můžu mít o týden deal zadarmo. A že mi říkala ještě jednu důležitou věc, že ty šaty mají nějakou záložku a dají se klidně povolit, kdybych třeba přibrala, nebo se hodně často stává, že nevěsty otěhotní, takže není vůbec problém. Takže já jsem potom ve středu před svatbou přišla si zkusit ty šaty. Oni mi je vlastně měli zkrátit na tu požadovanou délku, měla jsem si vzít svatební boty. No a přišla jsem tam a já už jsem byla ve stresu asi 2 týdny předtím, než jsem si měla ty šaty jít zkoušet, protože jsem přibrala 2 kila. Já jsem v té době totiž docházela do centra pro poruchy příjmu potravy v Anabel a tam jsme řešili to, že se nemám bát přibírání, že nemám řešit kalorické tabulky, takže jsem to dělala, přibrala jsem 2 kila a byla jsem z toho ve stresu, že ty šaty neoblaču. No a asi jsem si to přivolala, protože určitě možná tuhle storku znáte už z Instagramu, ale já jsem si říkala, že to zakomponuju i tady do videa, pokud to nikdo neslyšel, nedostal se k tomu. No a já jsem teda přišla do toho salonu ze svojí svědkyní, no a už prostě paní majitelka byla taková docela nepříjemná. Já řekla mi, že se mám teda svlíct, já jsem se svlékla do spodního prádla, no a nechala mě tam asi 10 minut čekat, až se vlastně moje svědkyně zeptala, jestli mi ona má pomoct do těch šatů, tak nás vlastně seřvala, že ne, že samozřejmě ona přijde, tak potom přišla, dala mi ty šaty, no a šaty nešly zapnout, nebo horko, těžko, šly zapnout. Ono se spojilo více faktorů, ty šaty byly čerstvě vyprané, vyžehlené, takže se trošku stáhly. Já jsem pod nimi měla podprsenku, kterou jsem předtím neměla, se kterou jsem si ty šaty neskoušela. A potom samozřejmě jsem ty 2 kila přibrala, což byly asi 2 cm v pase nebo centimetr v pase. No a já jsem právě, tam bylo i jako jiné světlo z toho salonu, protože já jsem si předtím ty šaty neskoušela v salonu. A tak jsem si úplně říkala, že tam byly takové flitry na těch šatech, tak říkám ze srandy, ty šaty vypadají úplně jinak. A ona mi říká, ta paní majitelka, víte, to není šata má, to je váma. A já už jako byla trošku v šoku s tím vším, co se jako odehrává v mojí hlavě s jídlem. No ale tak paní majitelka se teda horko těžko snažila ty šaty zapnout. Byly ale jako docela dost pevné, takže potom mi řekla větu památnou, že to sice jde zapnout, ale že na svatbě to nevydržím já, nebo mi ty šaty rupnou. No, takže zase jsem byla v šoku a ona mi říkala, že teda ty šaty svlíknem a že je zkusí vzadu rozžehlit, že tím teplem by se mohly trošku roztáhnout. No, nebo že se podívá, jestli se ty šaty dají povolit, jak mi samozřejmě slibovala při té první schůzce. Přišla po 10 minutách, kdy jsem stála uprostřed salonu jenom v kalhotkách a v podprsence a přišla s tím, že se šatama se nedá vůbec nic udělat. Tak jsme řekli, že ty šaty znovu zkusíme, tak paní majitelka říkala, že můžu ještě zkusit rychle zajít na lymfatické masáže, že mi to jako pomůže pár centimetrů zhubnout a že teda se to bude muset strašně složitě natahovat a zapínat, ale že to teda můžeme vyzkoušet, že to teda zkrátíme a uvidíme, že se to třeba horkem roztáhne. Moje svědkyně i já jsme byli strašně v šoku, takže jsme se nedokázali ani jako zepřít, ale když už takových těch řečí okolo mé postavy bylo moc, tak jsem říkala, že prostě jsem ráda, že jsem ty 2 kila přibrala, protože se léčím s poruchou příjmu potravy, tak to paní trošičku jako uklidnilo s těmi řečmi. No a vlastně moje svědkyně se tak strašně bála, že nebude umět ty šaty zapnout, že ji poprosila, jestli by jí to mohla ukázat. A potom mi vlastně svědkyně říkala, že ty šaty šly úplně v pohodě zapnout, že to jako moc nepochopila, ty řeči okolo. No, takže jsem si to odnášela fakt jako špatný pocit, že jsme každopádně šaty zkrátili. Já jsem si potom i dala pryč tu podprsenku, takže to udělalo hodně, ty šaty šly potom zapnout úplně v pohodě.
No a ze salonu jsme odešli s tím, že nám za 2-3 hodinky zavolá, že si pro ně máme přijet. No a já jsem odešla z toho salonu a zavolala jsem mým rodičům s tím, co se stalo. Samozřejmě jsem strašně brečela. Ono se to možná nebude zdát tak hrozné, ale s tím vším, co jsem zažívala nebo zažívám kolem jídla, kolem svého těla, tak mě to jako dost vzalo a vrátilo mě to strašně jako zpátky. No a řekla jsem to teda mojim rodičům, kteří si jako trošku mysleli, že přeháním, ale tak dobrý. No a potom teda po 2 hodinách paní majitelka mi volala, že si můžu pro šaty přijít a my se přišli a obsluhoval nás úplně jiný člověk. Úplně najednou mi řekla, že mi šaty sednou, sluší, že jsou úžasné, že se ještě tím teplem trošku roztáhnou, že úplně jako v pohodě. A já jsem se v těch šatech i cítila dobře, oni mě jako nikde nestlačovali, možná ten korzet trošičku, ale prostě fakt ty šaty byly úplně v pohodě, myslím, že mi sedly. Takže to nebyl vůbec žádný problém. No takže jsem šaty šla platit a paní majitelka mi řekla, že mě nějaká její kolegyně poznala, že ví, že mám Instagram, kde vařím a začala vlastně s tím, že když tam chodí nějaké takové jako osoby, které mají jako známější Instagram, tak oni po nich nechcou, aby je, jsme je jako vyzdíleli. No ale vlastně mluvila tak, aby mi řekla, že by chtěla, abych ji vyzdílela a doporučila dál. Tak jsem si říkala, že to je jako trošku drze, ale nevadí, vzali jsme šaty a všechno bylo v pohodě. No a potom, když jsem šaty už vrátila, tak jsem se od mých rodičů dozvěděla, že jí vlastně volali, když jsem poprvé z toho salonu odešla a slušně, ale výrazně, rázně jí řekli o mé situaci, o tom, že se takhle nemůže k zákazníkům chovat a že až se tam vrátím, tak se ke mně bude chovat slušně, nebude mi s těma šatama dělat jako problémy, když je vlastně obleču a že vlastně mám problémy s jídlem a že mě tady tímhle chováním vrátila o několik let zpátky a že pokud jako chce takhle dál pokračovat, takže jim můžu udělat velmi negativní reklamu, která bude mít jako na ní dopad, trošku to jako nadnesli. No a já musím říct, že jsem svým rodičům strašně vděčná, že se v té chvíli za mě takhle postavili, protože to bylo jako fakt těžké a bylo to od nich moc hezké, že paní zavolali a že se za mě takhle postavili, takže za to jim fakt moc děkuju. Potom, co jsme vybírali, byly barvy svatby. Já jsem měla na Pinterestu strašně hodně inspirací. Chtěla jsem svatbu první takovou hořčicovou, bordo, hnědou, ale nakonec vyhrali jednoduché barvy bílá a smaragdová. A od toho se potom odvíjely už šaty družiček, výzdoba, pozvánky, výslužky a další věci. Já vlastně, když jsem si vybírala světkyni, když jsem to tu prosbu o to, jestli by mi šla svědčit svatbu, udělala, takže jsem ručně nakreslila takovou knížečku, kde jsem vlastně vyobrazila naše jako společné zážitky, takové, co v nás jako rezonují do dneška. A na konci té knížečky byla otázka, jestli mi půjde za svědka. A družičky jsem požádala videem, protože jsme každý z jiného koutu České republiky. Takže jsem požádala s videem, kde jsem ukazovala papírky jako v Lásce nebeské, jestli mi půjdou za družičku. Já jsem měla jedno takové tajné přání a ještě jednou mým družičkám a svědkyní strašně moc děkuju, že mi to přání splnili a to bylo, že jsem chtěla, aby měly družičky stejnou barvu šatu podobného střihu. Přála jsem si, aby ty šaty byly dlouhé, ale ten vršek mi byl vlastně jedno. Holky si udělali skupinu, oni se domluvili, koupili si tedy nakonec šaty ze Zutu. Bohužel už tam nejsou, stály myslím kolem 1400 korun a vlastně jedna z družiček si je i podle sebe nechala ten vršek upravit, takže je měla trošku jiné, ale pořád vlastně stejné. DJ jsme vybírali taky podle doporučení, takže to nakonec byl známý zase od Paťovy tety. S ním jsme potom už jenom řešili, v kolik má na svatbu přijít. To byla docela sranda, protože my jsme mu řekli, že může přijít až někdy ve 3. On s tím počítal, ale nedošlo mu,
nebo nám všem nedošlo, že my máme vlastně svatbu už v 11, protože v Česku bývá většinou zvykem, že je svatba před tím obědem, potom je svatební oběd a nějaká zábava, ale na Slovensku jsou svatby spíš kolem 2., 3. hodiny a je potom jako svatební večeře. No a nám nedošlo, že máme svatbu tak dřív, takže potřebujeme hudbu i při příchodu do té Lubjanky na to místo svatby, takže těsně před svatbou si volal vlastně s Paťovou tetou, že teda dorazí dřív, takže úplně těsně před tím, než my jsme dorazili, si rozbaloval aparaturu, tak to bylo docela vtipné. To bylo jako naše chyba, že jsme si to neuvědomili. Takže ohledně výzdoby, tak já jsem chtěla pár věcí, které jsem se zase inspirovala na Pinterestu, ale hodně věcí právě řešila paní majitelka v té Lubjance, takže měla tam fakt hodně věcí, které jsme vůbec nemuseli řešit. No ale co já jsem si vyráběla, tak byly to vývazky, ty jsem si vyráběla, protože jsem nechtěla úplně tu klasiku, trošku jiné, takže jsem objednávala věci na Jumu, což je takový jako AliExpress, ale jmenuje se to jinak. Potom jsme si kupovali takovou dřevěnou tabuli Vítejte na naší svatbě a druhou tabuli Sara a Patrik 4.9.2021. Potom jsme si vlastně čistili láhve na čísla stolu. To jsme dělali z láhví od Baileys, protože to byly fakt takové krásné. A právě paní majitelka nám do toho potom dala ještě svíčku, takže to vypadalo úplně nádherně. Potom jsem vyráběla taky jmenovky a najmenovky korkové držáčky. Taky popisky do sladkého baru, popisky, co je vegan, co je gluten free. Kupovala jsem taky věci do sladkého baru, jako nějaké talířky dřevěné a podobně, ale zase paní z Lollipop z toho hodně měla, takže co jí potom chybělo, tak doplnila. No a taky jsme řešili fotokoutek, půjčovala jsem si Instax, vytvářeli jsme svatební losy, protože vlastně, aby jsme ty lidi dostali do toho fotokoutku, tak jsme každému ke stolu dali svatební los, který si vyškrábali a měli najít člověka, se kterým si měli udělat fotku a nalepit na ní do svatební knihy a napsat nějaký vzkaz. Potom jsem měla půjčené taky takové ty propriety do toho fotokoutku. Chtěla jsem prskavky, potom jsem vytvářela taky poslední záchranu pro pány a dámy na toaletu. Tam byl třeba i balgin, vyprošťovák, byl tam deodorant, bylo tam vůně na nohy a takové věci, které by se mohly hodit. Potom jsme nakupovali taky deštníky, kdyby pršelo, a deky, kdyby byla zima nebo kdyby si chtěl někdo sednout na zahradu. Všechno jsem tedy kupovala na tom Jumu, nebo jsem se přidala do skupiny na Facebooku Svatba 2021. A tam třeba někdo něco nabízel a taky jsem nakupovala v Nanunana, v Teddy, v Pepku a v Actionu. Jinak grafiku jsem si dělala v programu Photofilter, který je zdarma, ale dneska bych to už dělala asi v Canvě, ale tehdy jsem s Canvou neuměla, takže jsem dělala ve Photofiltru. Tam jsem právě vytvářela i pozvánky, které jsem si vyráběla sama a pak jsem si je nechala vytisknout. Dala jsem si k tomu takové skládací obálky. Co se týče rozvážení pozvánek, tak jsme k ním samozřejmě rozváželi i svatební koláčky, které jsme pekli sami ze svědkyní a s mojí mamčou, protože ta má úplně dokonalý recept na svatební koláčky, které jsou obalené v másle s rumem. No, jsou výborné, takže jsme vlastně jeden den strávili nad pečením koláčů a samozřejmě jsme dělali i cukrový, tuším, že linecké, vanilkové rohličky jsme tam měli a já jsem nechtěla takovou tu klasiku v tom celofánu s těma prstýnkama vevnitř, ale dávali jsme to normálně do papírových krabic, které jsme obmotali zelenou saténovou stužkou. My jsme vlastně pozvánky i výslužky rozváželi už v červnu, protože jsme potřebovali, tím, že svatba byla až na Slovensku, tak jsme potřebovali vyrozumění o tom, kdo bude přespávat, kdo opravdu přijede, aby jsme mohli zařídit ubytování, a to byla vlastně i další věc, kterou jsme řešili. Ubytování to byla další věc, kterou jsme řešili a nakonec jsme vybrali ubytování Salaš Partizánské, což bylo asi 20 minut od místa svatby a tím pádem jsme zařizovali i řidiče, kteří potom rozvážili buď domů Slováky, anebo na ubytování právě Čechy a ubytování jsme tedy platili my. Dále bylo potřeba zařídit autobus, protože já jsem byla teda odpůrce autobusu totálně, ale potom jsem byla strašně ráda, že jsme ho zařídili, protože se do něho vlezli všichni svatebčané, tím, že jsme přijížděli od obřadu asi 30 minut do té Lubjanky a bylo to k nezaplacení, všichni si to pochvalovali, protože tam se prostě rozjede zábava.
Řešili jsme taky starejšího, což vlastně v Česku není úplně obvykle, na Slovensku většinou ano. A starejší je takový moderátor svatby, řekla bych, že zastupuje takového koordinátora, a to musím říct, že byli všichni, hlavně Češi, úplně nadšení, že jsme někoho takového měli, protože nám zařídil skvělou zábavu, dokázal opravdu koordinovat všechno, dokázal reagovat na to, co se na té svatbě děje, dokonce nám připravil básničku o nás, protože jsme se s ním asi dvakrát sešli, aby nás trošku poznal, poslechl si náš příběh, a bylo to opravdu úžasné a doporučuji někoho takového na svatbě mít, pokud samozřejmě to nedělají svědci. Já jsem ale chtěla, aby si svědci trošičku aspoň tu svatbu užili, takže jsme právě měli toho starějšího, aby všechno nebylo úplně na jejich bedrech. My jsme taky zařizovali cymbalovku, kterou jsme na svatbě chtěli mít. Ona potom hrála i při příchodu k Paťovému baráku, kde se vlastně hosti sjížděli před obřadem, ale to vám potom řeknu v té druhé části. To bylo taky důležité zařídit před svatbou, byly dárky. My jsme vymýšleli dárky právě svatebčanům. Nakonec jsme vytvořili květináček, do kterého jsme dali takový sukulent, a byl to takový jako dáreček pro něj, že jim to i vydrží delší dobu. Potom družičkám a družbě jsme dávali takové malé víno od Rybízáka, a klukům jsme ještě dali doutníky. Rodičům jsme potom dávali taky dárky, a mému taťkovi jsme dávali takovou sadu spalovačů, protože on je velký fitnessák, a potom jsme mu dali i takovou masážní rolku. Vlastně Paťovému taťkovi jsme dávali Pero Parker a doutník, a naši maminkám jsme koupili stříbrné náramky. Světkyní jsem potom koupila v Pandoře náušnice. Důležité bylo taky zařídit pár věcí, protože na svatbu se Slovákem toho potřebujete, nebo s cizincem, trošku více. Já jsem na Instagramu už předtím vytvořila celý post, který vám tady hodím, a dám vám dolů i odkaz, protože si myslím, že byste si ty body stejně nezapamatovali, vždycky je lepší to vidět černé na bílém. Každopádně mám takovou vtipnou, zábavnou historku s matrikou, kdy jsme přišli a byla tam kolonka o tom, že si mám vybrat, jak bude znít moje příjmení. Já jsem tam asi 30 minut nad tím seděla a nevěděla jsem, jestli dát Fabry nebo Fabry. Nakonec jsem dala Fabriova, abych jako nikoho neurazila, protože přece jenom na Slovensku jsou docela konzervativnější. No a týden před svatbou jsem si to rozmyslela, že bych chtěla být Fabry. Takže ještě můj manžel musel volat na matriku, jestli by nám to nedokázali přepsat, a nakonec nám to teda přepsali, takže jsem nakonec Fabry. Zpátky ke starejšímu, my jsme s ním řešili i harmonogram svatby. Řekli jsme, co bychom chtěli a nechtěli, ale určitě jsme nechtěli harmonogram časový. Co se stihne, to se stihne. Byly věci, které jsme určitě chtěli, ale potom byly věci, které kdyby se nestihly, tak nám to nevadí. Ale nechtěli jsme být časově ohraničený, protože si myslím, že to potom zapříčinuje stresy. Takže byl takový harmonogram jako oběd, tanec a tady tyhle věci, ale nebylo to striktně dané a ohraničené časově, protože si myslím, že by to jako hodně stresovalo. Moc děkuji, že jste se na video dokoukali až sem. Pokud se vám líbilo, tak zanechte like. Můžete napsat i do komentáře, jak jste svoji svatbu zařizovali vy, co pro vás bylo nejdůležitější. A já se na vás budu těšit u další části nebo nějakého dalšího videa. Tak ahoj!